Degustaci v restauraci Mood jsme zaměřili na pernatou zvěřinu, která je chutná a vhodná k přípravě pokrmů obzvláště v podzimním období. Jaké víno zvolit ke křepelce, perličce a čokoládovému desertu? Mně osobně k prvnímu chodu ke křepelce nejvíc chutnal první vzorek. Jednalo se o bílé španělské víno, domnívám se, že to bylo vinařství Estapel. Toto víno, když jsme ochutnávali bez prvního chodu, bylo takový hodně kořenitý, poměrně lehce bych řekl až fádní. Křepelka pro mě byla velice zajímavá a rozhodovali jsme se tak od začátku mezi dvěma vzorkama bílejma. Já jsem se nakonec přiklonil k veltnickému zelenému. Bylo to Grosse Lage, to znamená, že víno bylo podtonově vybavené, kdy jsem cítil hodně jablíčka v županu. I desertu 100% Minervois, Château Cabazac, tuším, a zase naopak bych řekl, že určitým způsobem ten lehce chlorofilní ročník 2010 ve Francii mu dal vlastně de facto přednost, kdy je takový lehoulince, jakoby mátový podtext čokoládovostí v chuti, se dobře snoubil s tím čokoládovým musem, vlastně, kde bylo to bazalkový kulí. U nás v Moodu vlastně připravujeme teďka trošku netradičnější úpravy pernaté zvěřiny. Budeme připravujeme tady křepelčí stehínka, panku. A další ovoce, který tady připravujeme, je supreme z perličky, který se nakládá do marinády z medu, z kořice, takže jsou taky ty podzimní tóny, vlastně, který se teďka nacházejí, takže tam k tomu ještě podáváme vlastně jablečný pyré, který zase se výborně hodí k omáčce a tak dále, tak dále. A další chod, vlastně jakoby závěr, tak máme čokoládový mus s bazalkovým želé, protože děláme fusion cuisine, je to takové propojování různých stylů kuchyní a do jednoho talíře.